je pro nás naša jediná. Říjen je měsícem setkávání se seniory, a to i proto, že 1. října se slaví Mezinárodní den seniorů. Ve spoustě obcí tuto říjnovou tradici dodržují a seniori se na setkání moc těší. Nejinak je tomu i v Prušánkách, kde si seniorů moc váží. Co pro ně obec Prušánky připravila? My jsme připravili pohoštění, my jsme připravili příjemné setkání pro naše seniory starší 70 let. Připravili jsme jim tombolu, připravili jsme jim bohatý program. Programu bylo vlastně zahájení, které tradičně dělám já s paní místostarostkou a s vedoucí klubu seniorů, paní Kopečkovou. No a následně byl takový umělecký program, to znamená děti ze školky si připravili takové krátké představení. Měli jsme zde zástupce naší obecní policie, který řekl něco o takové prevenci, co se zrovna pro lidi tohoto věku hodí. Následně uslyšíme cymbalovou muziku při naší hudební škole. Cymbalová muzika bude mít i nějaké solistky, takže to bude takový lidový program. No a kromě programu uměleckého, tak vidíme i za mnou nachystanou tombolu. Je to taková pestrá směsice balíčku a různých předmětů, i třeba předmětů k propagaci obce a podobně, kniha o Prušánkách, nějaké to vínečko a podobně. Takže naši seniori, a to je taky tradiční, si můžou koupit tombolu a můžou vyhrát nějakou cenu. Celý ten program bude zakončený vlastně už takovou volnější zábavou, to znamená, že bude hrát cymbalová muzika. Do toho možná i někteří seniori si připravili písničku, takovou sborovou, nějakou asi složenou přímo na míru, takže se možná i pobavíme, většinou je to už potom takové volné, že kdo chce, tak si jde zaspívat a už se to tady potom trošku tak jako uvolní a je tady taková příjemná atmosféra. Na zdraví! Paní Zdenička Hromková má vždy na úvod připravenu básničku týkající se aktuálních témat seniorů. Svou básničkou pobaví všechny přítomné v sále. A těšit se můžeme dál na medicinské posezení, tak nech je nás zasplný sál. Však když palicu odhodíme, třeba i tancovat si zkusíme. Nasadíme sluchátka a zaradujeme se zkrátka. Pani Zdeničko, co vás inspiruje každoročně složit takovouhle básničku? Já bych řekla teda, že mě inspiruje naša dědínku, mám ráda strašně a mám ráda i lidi. Tady jsou hodní lidé a strašně mám ráda děti, malunké. A to, co cítím, to musím dát ze sebe ven. Prušánky se mohou pyšnit i jednou vzácnou skutečností. Naše dědina je vyhlášená dlouhověkostí. O tom svědčí už jenom ten počet zúčastněných a pozvaných zejména, protože my zveme seniory starší 70 let. Rozdali jsme letos přes 300 pozvánek, což v naší obci je poměrně, řekl bych, slušné číslo. No a z těch 300 pozvaných, dneska jsme přivítali téměř asi 170, no a přivítali jsme i jedny z nejstarších občanů a občanek, a to je paní Maršálková, která bude mít 100 let. A my těchto 100 letých a přes 100 let máme několik, máme vlastně 4, kteří mají už buď 101, nebo budou mít teďka 100 let. Takže opravdu, a měli jsme svého času, není to tak dlouho, jsme měli i nejstarší občanku v republice, takže naše obec je opravdu, řekl bych, je tady dobrá voda, a řekl bych i dobrá společnost, protože lidem se tady žije dobře. A právě paní Maršálkové jsme se zeptali, jaký má recept na dlouhověkost. No tak ráno cvičit, to je nejlepší, když se ráno stanete, ještě jsem noční košilce a jak rozhazujete rukama, tak rozhazujete. Žádný mě nesmí vidět.
protože já už jsem taká neohebná, no, jak když je, bude něco. No. A co máte nejradši, co si tak třeba nejradši dáte na jídlo? Všecko. Já zjím všecko, protože my stravujeme třikrát v týdni a co ve škole navaří, to všecko musím sněst. A dáte si třeba i dobrého vínečka? Ne, nepiju vůbec nic, já piju jenom převaženou vodu. A nebo vodu z obchodu. Z tajných zdrojů víme, že paní Aneška ráda skládá pucle, aby i mysl udržovala v kondici. Senioři v Prušánkách se udržují v kondici i díky svým dopravním prostředkům, které zaparkovali přímo před kulturním domem. Jízdní kola a vozítka jsou oblíbeným dopravním prostředkem seniorů také v Prušánkách. I obecní policie měla na setkání v Prušánkách seniorům co říct. V prvé řadě bych se zaměřil na to, že začíná podzimní období, kde ráno bývá brzo tma, ještě nebo díl tma, večer bývá brzo tma. To znamená, reflexní prvky, osvětlení na všem, na čemkoliv jdou, i na sobě v podstatě není problém mít nějakou blikačku na rameni nebo na rukou. Je potřeba, aby dodržovali nějaké zásady bezpečnosti silničního provozu, osvětlené jízdní kolo vepředu, vzadu. Ve vozidle, když jezdí, tak opět, aby ty okna, které začnou být zamlžené, aby si očistili. A spoustu dalších rad zaznělo na adresu seniorů od obecní policie. Prušánky mají také svůj klub seniorů, jehož předsedkyní je paní Květa Kopečková. Klub v současné době čítá okolo 80 členů a rádi by uvítali mezi sebou členy nové. No, ráda bych pozvala, už jsem to si dávala do našeho zpravodaje, že bych byla ráda, kdyby se přihlásili noví důchodci nebo důchodkyně, protože víte co, zažijeme třeba, my jsme pořádali dvakrát do roka výlety. Dvakrát do roka jsme se jezdili koupat do Dunajské Stredy, anebo do Děru, do Maďarska. Že to bylo pěkné, že vždycky říkám, že holky, kdybyste byli sami doma, by se kam až dostanete, že? A také jsme pořádali společné dovolené. Týden jsme byli na dovolené, fantastické, všichni spokojení byli. Proč myslíte, že je důležité, aby se seniori takto setkávali? No tak důležité to je, protože seniori potřebují tu společnost, tu pospolitost, to potkat se a mít tu příležitost potkat se, protože přece jenom ty kulturní akce, které děláme, jsou dost často zaměřeny na rodiny s dětmi, na mladší lidi, než jsou seniori, a ne každý z nich už si zatancuje pod zeleným, ale naopak hledají ty svoje vrstevníky, se kterými si můžou v klidu sednout, povykládat, a tak, jak slyšíme takový ten šrum tady za mnou, to je přesně ono, protože se všichni rádi vidí, dají si po pohárku, pokoštují si svého vínečka od našich vinařů a mají to tady rádi. Say it.